Pane předsedo, před 14 dny po volbách jste prohlašoval, že výsledek voleb považujete za velmi dobrý. Tak jsme o něco dál, běží politická vyjednávání. Jste dál takto optimistický? Tak samozřejmě ten výsledek mohl být lepší, to určitě. My máme v podstatě plus minus stejný počet voličů, co jsme měli před čtyřmi lety. Tady volilo nás něco přes půl milionu občanů. No a ta vyjednávání, no tak teďka probilo v podstatě jedno jednání o tom, jak by měly být ustaveny ty orgány sněmovny, ale generálně ohledně jen ohledně vyjednávání spokojen nejsem, protože si všimněte, že ta dvojkoalice pět stran se tady holedbali, jak chtějí vládnout, jak chtějí sestavit vládu. 14 dní pryč, žádná jména ministrů nevidíme, žádné programové prohlášení, Lít je úplně ticho po pěšině a mně se dokonce doslechlo, že někteří poslanci z těchto dvou koalic dokonce už interně říkají, že by, by měli být ve vládě až někdy od ledna protože se jim nechce vlastně odsouhlasovat stávající rozpočet a nechtějí za ní nést odpovědnost. A to považuji opravdu za skandální. To už trochu odbíháme, pojďme ještě zpátky k vám a k tomu, co se tady aktuálně děje. Vy říkáte, výsledek vole byl uspokojivý, máte teď 20 mandátů poslaneckých, měli jste 21. V tuto chvíli to vypadá, že tady budete v opozici, nicméně zdůrazně, že jednání dál běží. A po minulém týdnu se také ukazuje, že pravděpodobně nemusíte být ve vedení sněmovny. Tak já se ptám, zda to je pro vás nadále důvod optimismu. Tak musíme říci, že my prosazujeme to poměrné zastoupení v orgánech sněmovny, protože samozřejmě nás volilo přes půl milionu občanů a velmi mě nemile překvapilo, že ty dvě koalice, které sami sebe nazývají v ozovkách demokratickými, tak v podstatě se chystají hodit do kanálu více než půl milionu hlasů voličů SPD. A to tím stylem, že zatímco Piráti, kteří mají čtyři poslance, tak mají mít zastoupení ve vedení sněmovny, ale SPD, které má 20 poslanců, tak ne. Neboli oni chtějí říct, že hlasy občanů, co volili Piráty, mají pětkrát větší váhu než, než hlasy voličů SPD. A to opravdu není demokratické. Já si myslím, že bychom měli tím demokracii a já myslím, že by ty dvě koalice měly přestat rozdělovat společnost a přestat šířit nenávist. A naopak cílem SPD je, abychom všichni tady v České republice nehledě na názory, aby se nám žilo dobře a aby ta atmosféra ve společnosti byla prostě pozitivní. Takže my trváme na tom poměrném zastoupení. Oni nechtějí uznávat demokracii, oni to, oni to chtějí válcovat. A jenom bych dodal, že za vlády ano, že ČSSD bylo vedení sněmovny tři za koalici a tři za opozici. Teďka návrh těchto rádoby demokratů je pět za koalici a dva, dva, za opozici. Takže vidíte, že to byla jenom slova, ale činy chybí a my dál budeme prosazovat samozřejmě demokracii, protože to zastoupení ve vedení je důležitý z toho důvodu, že máte víc informací, jak se chystají schůze, máte informace, když se chystají mimořádné schůze, máte informace, mnohem víc informací o připravovaném programu schůzí, takže proto, abychom mohli dostatečně Představ, kvalitně pracovat. Rozumím, nicméně historie ukázala, že to vyjednávání opravdu závisí Respektive uspořádání opravdu závislí na vyjednávání, s čím vy tady půjdete do nich zpátky, jaký bude tedy váš hlavní argument pro to, abyste byli zastoupeni ve sněmovně. Tak my nemáme většinu, nás je 20 poslanců je 200. No, takže samozřejmě je to o tom svědomí těch, kteří tady si formují z toho smyčku a, a já myslím, že lidé to vidí a vidí to i naši voliči a dokonce vidím, že to kritizují voliči jiných stran, že to není spravedlivé, že to není demokratické. Takže samozřejmě to je, samozřejmě té Svět se nám nezboří a my budeme dál prosazovat ze všech sil náš politický program, ať budeme v jakékoliv pozici. To ostatně ostatně zřejmé, že o Kamura SPD nikdy, nikdy neskládá v uvozovkách. Politické zbraně pro to, aby jsme bojovali za náš program. Tak dá se pochopitelně namítnout, že demokratické to je, protože lidé takto vybrali ve volbách a ten poměr hlasů, respektive ten počet hlasů je no, takový. Ale, ale my mluvíme, paní reaktorko, to to... O, o, o něč vy teďka mluvíte přeci ale o něčem jiném. Já hovořím o tom poměrném zastoupení, protože každý hlas, každého voliče má přeci stejnou váhu a vychází to i z ústavy. Proto je přeci logické, když Piráti mají čtyři poslance a oni ještě vytvoří jedno místo. Rozumím, navíc. ale my se tady bavíme o poměru pro koalice a ty koalice tvoří několik stran, to je na upřesnění. No, to, to Pojďme, to ne, to prosím, ne, ještě... to ne, protože v minulém volebním období komunisti ČSSD ano mělo taky 108 hlasů. Teďka oni, oni, mají, mají taky, oni 108 a vlastně znovu, jak jsem říkal, předtím to bylo 3 na 3 a, a teď je to pětku dvou 2, Jediné to chceme je demokracie. Pojďme upřesně divákům, že ty strany, které jste právě zmínil spolu, nekon, nekon, nekandidovali ve volbách za jedno úskupení. Nicméně koalice spolu a Piráti a starostové také nabízejí dva posty místo předsedu hnutí ano. Včera se objevil názor, který prezentoval Pirát Jakub Michálek v České televizi a sice, že hnutí ano by možná mohlo s vámi diskutovat, zda vám jeden post nepřenechá. Moje otázka z mě, jestli je takové vyjednávání ve hře, jestli vám Skutečně hnutí Ano, mohlo něco takového nabídnout. No tak, já bych hlavně chtěl poznamenat, já já moc nerozumím slovu pana Michálka, ano, bylo by to jistě pěkné gesto, ale hlavně přeci kvůli pirátům se vytváří jedno místo místo předsedy navíc a to stojí 20 milionů korun na volební období. To je tak, že piráti, kteří hovořili, že chtějí šetřit a že chtějí být novým vítrem politice, tak naopak, oni naopak kývají na to, že chtějí vytvářet nová místa, dokonce nové ministerstvo má být pro piráty. Já se omlouvám, ale to jedno místo navíc přece nabízí a vytváří naopak pro hnutí Ano, které argumentuje ne, ne. tím, že dostalo 72 mandátů. Ne, ne, a tuto Rachel, chvíli má nejsilnější poslanecký klub. Ne, ne, já vám to upřesním. V minulém volebním období byl jeden předseda a pět místo předsedů. Teď návrh těch této dvojkoalice je jeden předseda a šest místopředsedů. To je to znamená, oni navrhují. Ano, a dva z toho pro hnutí no, Ano. Ale u, už mi rozumíte, ano. že oni chtějí ty, ta dvojkoalice vytvořit jedno místo navíc nad rámec toho dosavadního. Prohnutí ano. A, to, a to místo, ne, ne, ono je to pro takže ten má čtyři poslance, ten by na místo předsedu neměl nárok, že jo? jako ani v tom poměru. A to jedno místo stojí cca 4,5 milionů ročně. Jako to, to znamená výdaj z veřejného rozpočtu, kdy teď, když lidi nemají peníze na energickou, elektrickou energii a tak dále, tak kvůli Pirátům a těm těm dvou koalicím se bude další výdaj 20 milionů. A my si myslíme, že by to mělo být pouze pět místo předsedů, jako to bylo, a nevytvářet další místa ani další ministerstva. Dobře, ale vy tady budete trvat na tom, že v rámci těch vyjednávání budete chtít nadále vybojovávat to jedno místo místo. No tak uh, vypadá to, že to asi těžko vybojujeme, protože, protože jsme menšině, ale určitě budeme nadále trvat na tom, aby to bylo poměrné, že to demokratické a nás bylo přes půl milionu lidí. Uh, pět, pětinásobně víc máme uh, počtu mandátů než Piráti a také máme mnohem víc mandátů než TOP 09, uh, kter, uh, za níž má být, uh, má být dokonce předsedkyně sněmovny. Takže vidíte, že oni se to snaží v úvozovkách demokraticky válcovat, ale není to o demokracii, uh, je to pouze o převálcování. A je to trošku Mrzí to nenarušuje demokratické postupy, pojďme možná dál, jaká tedy bude vaše role v opozici, pokud to skutečně dopadne, takže zůstanete v opozici, nebudete mít žádnou pozici ve vedení sněmovny, jak to pro vás znamená? Uh... Koalice opozice, generálně SPD má přeci jasnou vizi a to znamená prosadit náš politický program. A, a jak víte, tak my jsme byli v minulém volebním období opoziční stranou, ovšem využil jsem právě těch skulinek a těch slabých míst, kdy tam zaskřípala ta koalice, takže díky našim hlasům SPD se zrušila superhrubá mzda, díky nám se prosadilo zrušení daně z to nemovitosti, paušální dan pro živnostníky, to je přímo můj návrh, který jsem prosazoval od roku 2013, takže jsme zásadně ulevili živnostníkům, z Měli jsme jim podnikání. Samozřejmě chceme to ještě rozšířit. To znamená. Ten rozdíl možná oproti minulosti bude v tom, že koalice ano a ČSSD tehdy neměla většinu, byla to vlastně menšinová. No, ta, ale, no ta, nicméně hlasovali s komunistama jako v podstatě. Jen na upřesnění. Všem. Nicméně, kde by tedy mohly být podle vás nějaké styčné body, kde byste se právě mohli i s koalicí spolu a piráty, my, piráty a starosty shodnout? Tak a to se vracíme na začátek uh, pořadu 14 dní pryč. A oni nejsou schopni představit ani jména ministrů, ani, ani, žádné programové prohlášení. Už se proslýchá, že oni ve skutečnosti do té vlády ani moc nepospíchají, protože nemají vlastně lék, nemají recept na řešení těch problémů. To znamená, vy se mě ptáte, kde jsou, kde jsou přesahy. No já bych teda rád nejdřív viděl, co tedy vlastně budou prosazovat, abych se k tomu mohl vyjádřit. Když 14 dní pryč a nic, A, nic a na druhou stranu s něčím šli do voleb, ty programy asi znáte s tím, jak jste vystupovali před volebních programech a programové no. prohlášení má být hotové do 1. listopadu, no, což je za pár dní. Takže no, taky... běřím, že nějaké průsečíky se vám tam no, rýsují. No, tak v tuto chvíli určitě vidíme, kde je třeba ten problematický rozdíl a píše mi řada seniorů, invalidních i důchodců, protože uh, hlasy SPD se prohlasovalo ve sněmovně v červenci zvýšení důchodů od 1. 1. 2022, ale z pěti stran této formující se koalice čtyři hlasovali proti zvýšení důchodů v červenci. Byla to ODS, TOP 09, STAN a, uh, a, a Piráti. To znamená, opravdu nás zajímá, protože SPD prosazuje zvyšování invalidních starobních siročích a vdovských důchodů a hlasovali jsme pro, tak jsem zvědavý, jak se k tomu oni teda postaví, když hlasovali v červenci proti a, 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 a my je přesvědčujeme. Pane to jsou věci, které se v minulosti staly. Pojďme spíš hledat kusečíky do budoucna. A s kým budoucna, se tedy shodnete, která, dvač... kde se rýsují nové, možnosti uh, uh, spolupráce? Paní rektorko, to, je, to je o budoucnu, protože právě v tom červenci, kdy jsme to prohlasovávali, tak to je v rámci rozpočtu na příští rok o tom rozpočtu se teď teprve bude hlasovat. To znamená, proto jsme na to zvědaví a my budeme dál bojovat za důchodci. No tak ty, no tak ty průsečíky, se uh, těžko budou hledat, protože když se podíváte na to, co prosazuje třeba uh, TOP 09 Piráti a podobně, tak o nich prosazují přijetí eura, chtějí přijímat migranty. Ostatně paní Pekarová to říkala, teď má být snad předsedkyní sněmovny dokonce. Takže to jsou opravdu věci, kterými musíme, kterými rasantně odmítnout. Tam, kde si dokážu uh, představit, ale oni, jak je jich pět, tak uh, každý říkal něco jiného. My jsme proti zvyšování daní českým firmám a, uh, a českým občanům. Uh, Uvidíme, jak k tomu přistoupí oni, ale most tam těch Pravda není, jo? Říká předseda SPD Tomio Okamura, který je mým dnešním hostem. Pojďme prosím ještě krátce k povolební situaci. SPD zrušilo po sněmovních volbách svoji pražskou buňku. Z ní se dostal do sněmovny jenom jeden kandidát, a sice Jiří Kopsa. Co to znamená? Pojďte to trochu rozvést do praxe. No tak já se přiznám, že když to projednávalo předsednictvo, tak jsem tam nebyl zrovna přítomen, že já jsem byl na jiném jednání, takže já to mám zprostředkovaně, vyžádal jsem si podklady a tím důvodem jsou neuspokojivé výsledky té, toho té SPD Praha. Znamená to v praxi to, že členové zůstávají členy samozřejmě a bude, vznikne nová organizace. Pod novým vedením. Lidé si potom na konferenci zvolí v tajné volbě nové vedení. Kdo bude mít zájem, tak se přeregistruje do té nové preské organizace a všechno běží dál. Takže je to spíše takový formální technický krok, abychom rychleji občerstvili nebo. Uh, aby, znovu, aby si členové znovu, z, znovu navolili to, to, vedení demokratickým způsobem a dali jsme tomu nějaký nový impuls. Takže je to spíše taková formální záležitost. Uh, když se teď zeptám na to, co jste tady před chvílí popisoval, že i ten volební výsledek teď s odstupem času vnímáte mírně střízlivěji, řekněme, než, než krátce. Pomoha. Tak je to ta Praha, že ano. Podíváme se například na ČSSD, která se nedostala do sněmovny. Předseda Hamáček nabídl svůj post, respektive rezignoval. Stejně tak předseda KSČM Vojtěch Filip. Nenabízela se nějaká sebereflexe tedy i ve vašem případě ve vedení celé SPD? No tak, teď to moc nerozumím, protože vy mluvíte o stranách, které se nedostaly do sněmovny. Na druhou stranu, my jsme no se tady bavili o tom, že budete jiného, v jo. opozici, že máte o jeden mandát méně, než jste měli v tom předchozím období. Ptám se, jestli se alespoň na chvíli nenabídnul moment nějaké sebereflexe celého vedení SPD. No tak to musí vyhodnotit celostátní konference. My máme celostátní volební konferenci v prosinci takže tam pak, když získám důvěru, tak tam tak budu obhajovat, obhajovat pozve SPD. U nás se volí vedení SPD v tajné volbě, volí ho delegáti. No, takže samozřejmě teďka budou v listopadu probíhat krajské konference, to je všechno plánované, protože samozřejmě i podle stanov musí, protože jsme samozřejmě demokratická strana, ostatně všechny strany, které jsou uznané ministerstvem vnitra, to, tak, tak musí mít demokratické stanovy. A, takže tam ty, a ta diskuze teďka bude v listopadu probíhat. Jsou regiony, které měly dobré výsledky a pak jsou regiony, které měly slabší výsledky. Je to právě konkrétně. Praha. My jsme tedy obhájili ten stejný jeden poslanecký mandát, který jsme měli minulý volbách, takže my jsme se nepohoršili, my jsme ho obhájili, ale myslím si, že, ta, že, že se pokusíme společně to ještě více nastartovat tu Prahu, abychom tam mohli být úspěšnější, protože to je naše dlouhodobé téma, že Praha volí vlastně jinak než celý zbytek republiky, kde v podstatě máme hezké výsledky kolem 10% a to znamená každý desátý občan volí SPD v průměru a už se to opakuje druhé volby po sobě. Což, a takže o tom budeme diskutovat a určitě já budu rád uh, za každé podněty, jo, jako a proběhne o tom samozřejmě někdo to Tady ukáží další měsíce. Líp, Pojďme dál k aktuální dne. situaci. Jsme tady po volbách, nicméně jsme v situaci, kdy prezident republiky Miloš Zeman hmm. je hospitalizovaný v nemocnici. Minulý týden Senát předložil zprávu Střední vojenské nemocnice, která uh, konstatuje, jak je na tom jeho zdraví, a uh, konstatuje také, že jeho prognóza je nejistá, když to řeknu velmi lajcky, a Senát a sněmovná v tu. To chvíli budu hlasovat o aktivaci článku 66 ústavy, která by přinesla přenesení kompetencí hmm. z prezidenta na další. Opakuji to pro diváky, vy jistě víte. Nicméně můj dotaz na vás zní, jaké je v současné situaci, jaký je postoj k celé hradní kauze a k prezidentově zdraví. SPD no, tak, a váš tak já si myslím, že z toho, z toho videa jsme všichni viděli, že je především potřeba, Taková lidská citlivost a v každém případě z toho videa vyplývá, že je v tuto chvíli zcela nepřijatelné hlasovat o tom, aby byl, aby byl prezident zbaven pravomocí. Ostatně teď byl náštěvěj ombudsman Stanislav Křeček, který to potvrdil, že pan prezident, pan prezident komunikuje schopný pracovní komunikace. Byl tam také ex-prezident Václav Klaus, vy, vy, viděli jsme to video, takže těch svědectví už je tady víc. A já si myslím, že je to opravdu nepřijatelné v tuto chvíli, kdy pan prezident prostě podepisuje vlastní rukou a... A vlastně cituje v němčině Machiavelliho a podobně, no tak to si myslím, že je opravdu úroveň, která. se o... také objevily informace, například server i dnes upozornil na to, že ten podpis trénoval se svojí ošetřovatelkou a tak dále. Já se spíš ptám na to, zda v tuto chvíli, v situaci, kdy jsme po volbách, prezident by měl jmenovat nového premiéra, měl by přijímat demisy staré vlády, měl by jmenovat soudce a další úkony, no. zda skutečně není důležité mít v tuto chvíli někoho výkonného, výkonného prezidenta nebo další osobu kompetentní. Tak, tak já už jsem říkal i v minulém týdnu, že určitě sněmovna se sejde 8. listopadu. Než se ta sněmovna dá dohromady, tak to může trvat 9. listopadu, 10. listopadu, to, je, to, teď ne, to teď nevíme přesně, nemůžeme to predikovat, protože to je, to je prostě takový mechanismus, živí ta sněmovna. No a samozřejmě po té, poté, co se ustaví sněmovna, tak dochází k demisi a potom jsou další kroky, takže je, myslím, že je ideální to prostě vyhodnocovat průběžně. Je, jaká je prognóza pana prezidenta, kdy se bude moct zapojit a podobně. A máme čas podle mě bez problému do toho 8. 9. protože do té doby se posadí na panu prezidentovi nic ani nevyžaduje. A každý má právo, je mu 77, no takže každý má právo na to onemocnět. Jako nemoci nevybírá v tom, že často přichází nejméně v hodnou chvíli. Teď je pan prezident nemoci si týden na něco, takže uh, v podstatě pojďme tu si to sledovat a přejmu hlavně uzdravení. A hlavně by byl rád, mě to trošičku. totiž tročku připadá. Já, Pokud by tady po té ústavující schůzi opravdu došlo ve sněmovně na to jednání o aktivaci článku 66. Váš kolega poslanec Jaroslav Foldina tady včera zmiňoval, že SPD by ho blokovala. Je to tedy jednotný postoj v rámci celé SPD? My jsme o tom ještě nejednali. V každém případě platí to, že my s tím nesouhlasíme. Jako my s tím nesouhlasíme, že na základě těch informací, co teď máme, a už jsme oni ní hovořili teďka v minulé odpovědi, že se ta svědectví v podstatě už kupí, tak já si myslím, že to bude nepřijatelné nějakým způsobem ten článek aktivovat, takže my s tím nebudeme souhlasit. Pardon, je nějaký moment, který by to do toho 10. listopadu mohl ve vašich řadách přehodnotit, který by mohl ovlivnit váš názor jinak? No tak, já si ty momenty teďka neumím představit, protože žádný takový moment teďka nevidím, ale to ví ten, tak stát se můžou různé věci. Mně to trošku připadá, jestli můžu ještě, ještě, ještě dvě, tři věty. Mně to připadá trošku takový ze strany Senátu, že. Je to taková už, že to začíná být štvanice a mnoho občanů mi píše, že jim to připadá, jako že se chystá ústavní půjč. A musím říci, že by bylo opravdu dobré být obezřetný v tomto a senát by se měl podle mého názoru trošku sklidnit, jako jo, protože uh, opravdu uh, on se snažil už o to zbavení pravomocí prezidenta již před tou nemocí, jak víme, před tou hospitalizací. Pane kameru, já vás tady musím zastavit. Včera to prezentoval i váš kolega pan Folden a nicméně je to, řekněme, legitimní legislativní nástroj, který umožňuje pouze dočasné přenesení kompetencí. No já Takže jsem vám říkal, co mi píšou lidi. Sam co mi píšou lidi, tak na to doufám, máme právo, lidi doufám, můžou psát občany, i, diváci televize, co chtějí za názory. Naopak, my bychom to měli reflektovat, zvláště já, že jsem politice, vy jste soukromá televize, takže samozřejmě vy jste, vy jste, jako mimo tyhle ty věci, jako v dobrém A smyslu. Já v tu chvíli ale... jen říkám, že je potřeba no. zmínit, že parametry hmm. to v tuto chvíli nemá. Pojďme na další téma. Ob, o, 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 občané mají ten řádné... občané mají ten dojem otázkou, paní rektorko, co jsou ty ty parametry půčet, když jsme toho, ale. A to nechme na jindy. Řádné prezidentské volby budou v roce 2023. Včera tady pan Foldina zmiňoval, že SPD by vyslala do prezidentské volby svého kandidáta a padlo tady vaše jméno. My jsme o tom ještě nehovořili, ale hovořili jsme o tom, že určitě bychom v ideálním případě měli postavit nějakého vlastního kandidáta. To je pravda, že taková krátká debata na toto téma kuluárně u nás, u nás ve straně proběhla, nicméně žádná oficiální. Co se týče mé osoby, tak já si myslím, že teď je nejdůležitější prosazovat program v poslanecké sněmovně. V každém případě ale platí, abych dal nějakou nějakou odpověď, že jako politická strana určitě musíme udělat všechno pro to, abychom měli co nejsilnější personální obsazení nebo co nejsilnější nástroje uh, pro prosazování programu. Jo? Uh, takže z tohoto pohledu, já jsem nad tím vůbec nepřemýšlel, ani, uh, ani ta diskuse v SPD neproběhla na toto téma, musím říct. No, takže uh, to jsou prostě, uh, vidíte aspoň, že u nás probíhá demokratická diskuze, že mají různí poslanci různé názory, které ovšem jsou v těch mantinelech, které my prosazujeme. A to, je a dobře. to mi hezky nahráváte na další téma a sice epidemická situace, souvislosti kolem očkování, ta situace se zhoršuje. Aktuálně jsme měli jen včera 1820 pozitivně testovaných, tedy v neděli je to tisíc více než před týdnem. Nemocnice se opět plní, některé fakultní nemocnice, například ta plzeňská, upozorní na to, že převážná většina pacientů i v těžkém stavu jsou ti neočkovaní. Vy jste podle svých stranických kolegů také neočkovaný, nezměnil jste v té stávající situaci názor a nebylo by vhodné například jít, jak si občanům příkladem v té stávající situaci? Tak já jsem si nechal udělat test a ukázalo se, že mám protilátky a když jsem se ptal lékařů na základě toho mého výsledku, jestli by mi doporučili očkování, tak mi přímo řekli, že ne, protože už mám protilátky a neví, co to se mnou udělá. Takže je dobré jít možná příkladem v nějakých věcech, ale když upřímně sami lékaři mi to říkali, tak, tak já bych dala spíše na radu těch odborníků. V každém případě platí, že by bylo dobré, aby vláda udělala ten krok Alá Rakousko, to znamená, aby se uznávaly protilátky, tak já myslím, že by to rozšířilo ty možnosti. A to si myslím, že by byl jako dobrý krok. A druhá věc je, dobré by taky bylo dobré statisticky nemíchat pozitivní a nemocné. Já si myslím, že už po roce víme, že je to rozdíl. A také víme, kdo jsou rizikové skupiny. A já opravdu to říkám už v podstatě dneska rok, aby se zaměřila vláda na ochranu to není izolace ovšem, je, jak bývá někým někdy milně podsouváno, prostě na ochranu cílenou ochranu rizikových skupin. Jo, já jsem říkal, že pro ty rizikové skupiny se nedělá vůbec nic, a jsou to kontrolní telefonáty ze strany praktických lékařů, kteří o tom mají přehled, musí být ovšem motivovány všeobecnou zdravotní pojišťovnou, že to samozřejmě práce navíc. Můžou dostat na recepty zdarma dezinfekce, vitamin D, respirátory. Prostě Rozumím, tle, a to už tle je tle podle mého diskuze, kterou jsme hodně probírali ano. v nedávných měsících. Poprosím vás ještě o krátkou reakci na jednu aktualitu. Hmm. A sice ministr vnitra Jan Hamáček dnes uvedl, že vláda zvažuje a bude vlastně jednat o úpravě zákonníku práce, která by, kde by bylo zakotvené, aby neočkovaní zaměstnanci nebo ti, kteří nedoloží doklad o bezinfekčnosti nebo testu, nebudou vpuštěni na pracoviště. Jaká je vaše reakce? Já myslím, že je to absolutně špatně, protože se ukázalo, že plošné zákazy nejsou řešením a lockdown není cesta. To snad vidíme úplně všichni. Dneska už máme rozpočet v tak katastrofálním stavu, že za tři roky narazíme na dlouhou brzdu a nebude ani na zdravotnictví, ani na sociální služby. A upřímně řečeno, já vůbec nechápu, proč je co říká ještě pan Hamáček, jako strana, která propadla ve lobách, není ani ve sněmovně. No, Jaký má ja, mandát to k tomu nám něco říkat? Že jo? Pane předsedo, děkuji za rozhovor. Děkuji taky a přeji hezký den.